musíš do školky. Jo, já už jsem vzhůru, mami. Za 2-3 minuty vstanu. Musím dneska s Míjou mluvit ve školce. No dobře, tak se nachystej a já ti zatím připravím svačinu. Mia se musí nechat rozvést. Musí mi nějak přesvědčit. A to se mi ale určitě povede, aby to tak Julián Dvořák nezvládl. Míju určitě získám zpátky. Au! Ah. No, takhle to asi teda nepůjde. Můj nos. Ale teď už jsem nachystaný, jsem pořádně vzhůru a Míju získám zpátky. Musím jí jenom říct, kolik nebo co pro mě znamená a to jí přesvědčí. Co jí, nebo co jí mám tak říct? Juliane, ty jsi zamilovaný. Já taky mám hrozně ráda housky. No, to mám taky hrozně rád, ale tohle je něco úplně jiného. Tady jde o holku. Mio, ty jsi ta nejhezčí v téhle školce. Nebo co bych jí měl jinýho říct? Mio, ty voníš jako tisíc růží. Mio, moje Mio, tvoje vlasy, ty jsou tak zlaté, jako ty jsi zlatá. Mio, moje Mio, hned bych si tě vzal. A mohla bys se ke mně i nastěhovat. Juliane, ty jsi nejsmradlavější kluk, jaký ho znám. A já jsem si říkal, co to tady mi kape celou dobu na hlavu. Tak, já jsem nachystaný, všechno jí toho řeknu, co jsem si připravil a tak ji získám zpátky. Tak, tady máš svačinu, jsi nachystaný? Jo, mami, já jsem nachystaný. Nikdy v životě jsem nebyl připravenější. No, dobře, tak já ti to teda věřím. Tak jdeme. Tak ahoj, mami. Dobrý ráno, paní učitelko. Ahoj, Juliane. Budeš mi držet palce? No, každopádně, ale proč? No, to je vlastně jedno. Jenom mi prostě popřeji štěstí. Jedná se o můj život. No, tak dobře. Tak ti přeju hodně štěstí a budu ti držet palce, ať se jedná o cokoliv. A tamhle je moje vysněná žena. A já mám, mě se úplně klepou kolena. Ahoj, Juliane. A co jsi mi to chtěl říct? Ahoj, baby. No, ahoj, Mio, promiň. No, musím se sebrat. Mio, chtěl jsem ti něco říct. A to je jedno, co teď řeknu, ale je to všechno pravda. Juliane, ty se chováš úplně podivně, co se děje? No, teď ti to musím všechno říct. Jenom se ale prvně posadím. Dej mi ruku. Tak. A teď ti ukážu stránku, kterou ještě neznáš. No, tak to jsem teda napnutá, ale já vůbec nevím, co ode mě chceš. Mio, jedná se o tvoje manželství. Nechci, aby jsi si vzala někoho jiného. Ale když se někdo bere, tak se musí mít ty lidi hrozně rádi. No, Juliane, já jsem si taky chtěla vzít tebe, ale teď už jsem vdaná. A ty si ani neměl pořádný oblečení. Mio, moje Mio, ty jsi tak krásná, ty jsi tak pěkná, jako lesní prase. To jsem nechtěl říct. Co to vyprávím? Juliane, co to má znamenat? Proč mi něco takového vyprávíš? Já nesmrdím a nejsem jako prase. Ne, to jsem vůbec říct nechtěl, Mio. Já jsem to celý úplně pokazil. Vůbec jsem jí nechtěl takhle urazit. Chtěl jsem jí říct, jak voní a všechno. Juliane, já jsem hrozně ráda, že jsem si teda vzala někoho jinýho. Já tě nemůžu vůbec vystát.